zákazy. Happy jeď! Go, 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 go! Go, jeď! Jsem pěkná princezna, vyspala jsem se se všema, se kterým zbývala a proč bych to jen dělala, jeď! Odpovím ti jednoduše, zaspívám ti do rána. Je to si kratule šerešně, jsem horký pan, pachyci mě, mám tu kronaj hlas, poslouchej mě. Tady máme žádnýho chlapa, hoši, nese! Au, ty vole! Já to vole! Jeďte všichni do mostu! Pán, jak svině! Ty vole, bacha, vole! To jdeme na fot rychlý, jo? To neumíme! Víte, opět zlatíš se ty kefe, nenechám si líbit, že mám tě píči, nemůžu ti zlíbit! A ty smíš se, když tě cítí, neskopíš už, když tě mluví, jste čipí! Žádnýho kluka nemáme, žádnýho kluka, bohužel!
A v kolik? Krásná tuška. Jo, díky, není moje, no. Ale dík, pando. A tady máme sponečky. A tady máme sponečky, jo, pěkně, počkej. Tady máme sponečky, no. Kdyby náhodou jsme si chtěli udělat nějaký tweet. Já čekám, kdy mě chytnou policajt, já se tady jezdím jako plážu, plážu. Ale tady přestupky, ale jsme v Mostě, tady nás nikdo nezná. Ale všichni kažem do Olympie. Tak Pavlosi, tak kolik a kde se sejdem? Může jdeme ven zpátky. Následuje 10 lidí. Na co se ti ptá 10 lidí? Že nás sleduje 10 lidí, vole. Já jsem nikdy takhle sledovaná nebyla, maximálně na primě, vole. Hele, tak když asi takhle, ty píče červená. Ona, hele, ona má herpího, jo, takovýho brouka, znáte to. A ukážeme vám, jak pojedeme 180. Vole, 180 ve máně jede blázer, holka. A jen se dostaneme na rychlostku, tak krásný zvonečky. Pojedeme tak 60. Jaký zvonečky, fando, ty vole, teď žádný zvonečky nemáme. Ty jemu asi zvoní v hlavě už. Hele, Pavel si, tak kde se sedem v té krupce? My už jedeme z Mostu. Jo, on myslel au, ty sponečky. Jo, sponečky, aha. Tak co, lidi? V Mostě to vůbec nežije, tady je mrtvo. Jezdíme tady, ty vole, zákaz, nezákaz, jedno sběrka, nejde sběrka. Tak co? Ale mám na papáno. Máme na papáno, byli jsme v Mykáči. Nevíme, že pro kraťasy. Čau, papečku. Čau! Jeli jsme pro kraťasy, nic se mi nelíbilo. Pak jsme viděli úžasný mikiny. Benga. Pak jsme viděli hezký mikiny, to bohužel taky ne. Tak, ty pičo. A tak jsme si dali Mekáč. Hezký, ty vole. A jedeme pryč. Jdeme zpátky do Teplic, takže nějaký srazy. Ty, už mi někdo volal. Už... Hej, ty vole! Přijmej přenoc. Maminka, ne babička. Babička. Ona jí volá babička. Tak to si zasmějem. No, papi, já jsem v Mostě. Nebo ona mi zavřela okýnko. Nikdo nám nepíše. Ahoj. Ahoj, babičko. Co dělám? Teď jsem s kamarádkou v Mostě. A zahájíme živé vysílání, babi. Jo, mamče je na zahradě. No, ona asi nechala telefon doma. Tak jo, ona je zase tam doma, přijeli děti, takže doma. No, už ho pustili. Už ho pustili, no. Ani nemáš telefon za jízdy. Jo, tak já se stavím zítra u tebe ve městě. V práci. Práco, hej. Jo, vlastně on už zítra není svátek, veď. Tak nějaký srazy v Teplicích, jedeme z Mostu. No, tak napište. To. No, já vím, že máme volno my. Hodně ukaděli. No, tak jo, teda bobí. Tak je zavolaj, já pojedu za chvilku domů. Co říká, přijedeš ve 12. Asi jo, no, je teplo, hezky. A zítra budeme grilovat s mámou. Jsme se domluvili, že jede Tomáš, jsme se domluvili. Takže nikdo nic, jo? My se nudíme, nějaký sraz, jedeme z Mostu. No, nuda. Tak já se zítra za toho stavím v Teplicích a domluvíme se. Telefonuje zařízení, jo? Ne, to dám na Bengáše. Ahoj, babičko, ahoj, mám tě ráda, ahoj. Hele, nejdu žádný sraz. Já jsem to musela tisnout, protože... Nudíme se, babička, jedeme z Mostu. Babička, ráda přiloučení. Odpočítáváme. Odpočítáváme? Jo, odpočítáváme. Jo. 1, 2, 3, tuli, tuli. No, takže nikdo nic, jo, žádný sraz, jedeme z Mostu a nudíme se. Tak v Teplicích. Teď vyjíždím z Mostu. Teď vyjíždíme z Mostu. Takže nám 8.02. Tak nám někdo počítejte, kolik budeme v Teplicích, protože ona má herbího. A ten normálně jsem jela sem z Mostu, do Mostu 180. Já myslela, že jí vyskočím, má mě při jízdě. A jedu, hele, policajti asi. Policajti? No mám jinak jenom točit. Jdeme 120. Jdeme 120. Během chvilky se to vydává. Během chvilky, vidíte to, ale blázen. A co vybylně, pokud až budete projíždět. 140. Můžeme, hele Járo, ale kde přesně v Bylině sejdem? No počkej, my už jdeme, jo, v Bylině. V Bylině, ne? No, my jdeme teprve. My
ale to zrovna nás tak, tak to je vole. Víte, kolik jedeš? Ty pičo! Holky! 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 Do prdele! Máte telefon? Tera, ty můj dura, ty je můj. Ty vole. Obrníte! Jo, dechá, i ta druhá. Je tady zakrněná u volantu. Rychle. Není to nic velkého, nějaký drobný odřeniny. Ty krve tam není tolik. Dobré. Dýchejte, nedýchejte se, dýchejte. Vracíte pro hlavu. Mám. Jasný. Mám. Holky. My jsme tady autem, já jsem tady zrovna. Hrozně těžce dýchá tam u toho. Nemáme je vytáhnout. Radši by to by udělej. Ležte. Bude to v pořádku, sanitka už jede. Ležte, prosím. Ležte, nehýbejte se. Ne, o tu zastávku, přesně tak, jedno auto. Ležte, v pořádku, sanitka už jede, nehýbejte se, prosím. Ať si neublížíte, ležte, prosím, sanitka už jede. Ležte, prosím. Ruka. Ta druhá chrčí, nemůže vystoupit. Ležte, prosím vás, ležte. No, ale tohle, ta jedna by mohla vystoupit. Ta jedna... Spolujezdcová strana je jakoby otevřená, tam se dá s tou stranou do toho auta víc. Ležte, nehýbejte se, prosím. Zvládnete se postavit? Jo, nechat fonty. Jasný. Pořádku, ležte. Ale hejbe hlavou. Slečno, prosím, ležte. Slečno, ona vypadá, jako kdyby spala, jako kdyby chrápala.
Slečno. Ležte, prosím, ležte. Ležte. Ty tady zmašku sanice. Ona má stisknutý zuby. Ležte, prosím, ležte. Ne. Dobrý, zakloníte nám. Dobrý. Jo, zaklon. Jo, jo. Jo, jo, jo. Hlava zakloněná. Ležte, ležte. Jo, mluvíme s ní. Nejde to, ležte, prosím, nehýbejte se. Ne, ležte, buďte. No jo, vypadá, že si teďko dechá líp. Jo, jo, jo. Ležte, prosím, ležte, nehýbejte se, prosím. Ano, ležte, prosím, nehýbejte se. Ležte. To bude dobré, ležte, prosím, nehýbejte se. Ležte, prosím. Ležte, nehýbejte se, prosím. Máš vodu pomůže? Já se jmenuji Iva. Ty vole. Tam je ta akorát vole ta ale vera. Ze Zlína. My jsme tady zastavili. Vnímáš? Tady jsou... Ležte už jedem. Nehýbejte s hlavičkou, nehýbejte prosím. Bolí, bolí, nehýbejte prosím za hlavou. Měla pás, neměla? Měla jste pás? Ona měla, jsi se ho rozepla. Ležte prosím, nehýbejte se. Nemám vodu. Ten kámoš odal ta vodu. Ležte prosím, nehýbejte se. Nehýbejte se, ano. Ležte prosím, ležte. Ležte, ať si neublížíte. Prosím, ležte. Radši se nehýbej, ať se ti to víš. Ležte už, pomoc už jede. Už jede pomoc, vydržte chvilečku. Vydržte. Bude to dobré, bude to v pořádku. Vydržte chvíličku, vydržte. Prosím, vydržte chvíličku. Prosím, nehýbejte se. Vydržte chvíličku, oni vám pomůžou. Uvidíte, to bude dobré, bude všechno v pořádku. Dejka, dejka. Je tady ta voda, ne? Není právě. Chviličku vydržte, už teď budou, za chviličku vám pomůžou. Nějaký hadr mi máte, nějaký hadr. Cože? Hadr nebo něco. Vláže? Nemám. Vodu. Ne, ty jí nedávej, no to dalej, dalej to na ní. Na ní jenom. Ne, ne, nedávej to pít, prosím, radši ne, ať se to. Třeba jí polehla. Třeba jakoby... vloží, dejte mi na ruku. Tak, tak, tak. Já vás trošičku ovlažím hlavičku, jo? Vydržte, vydržte, bude to dobré. Tady toto hlava jí bolí, říkala, že ruka, ale ona možná měla jenom zalehlou. Uvidíte, to bude dobré, oni vám pomůžou. Ne, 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 nehýbejte se, prosím. Tak, já vás ovlažím. To bude dobré. Bude to všechno zkušenka. Vidíte? Nemůžete, nemůžete, prosím vás, nehýbejte se. Jdeme na ruku. Nehýbejte se, to bude dobré. Za chviličku přijedou a pomůžou vám. Jazyk? Co? Ne, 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 radši nepijme. Za chviličku tady budou. Tady ze strany máme díru v krku. Já ji teďko držím tu díru. No jakoby neteče, ale mi přijde, to má prostě jakoby, že to... Ne, ne, ne. Dobrý, jste se v autě. Nehýbej se, prosím. Ne, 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 nehýbej se, prosím tě, můžeš mít něco ze zá... Nehýbej se hlavně, prosím, zůstaň s hlavičkou opřenou. Vydrž, vydrž. Má zomenej prs, ale otevřela. Má zomenej prs, ale má chlup. Tam má díru v krku. Čau. Čau. Hele, tady můžete strany... mi líst nebo ne? Co vás bolí? Tady ta z mojej strany má, jako by tady díru. Já ne, ne, jako ne... To nekrvá.
může vylíst nebo nemůže? To nikdo vytáhnout, to už nechám nebo to. Ale vy můžete vylézt nebo ne? Co bolí? Jsme na tom tady, koho potřebujete vyndat? Tady tu. Dobra, tak pojďte ven, jo. Ale tady to bylo na stanečku. Tak máme přes jo. Máš marčánu nějakou saturaci nebo něco? Tak to vyneste rovnou. Pepo, jo? Saturák tady pro tu. Saturák. Co vás bolí? Hlava. Jo. Takže tady na ty nosítka, jo? Tady na ty nosítka, no. Nohama můžete hejbat normálně. To vypadá ruka, ať máme pravou pohany. Jenom jí dáme žílu, jo? Ale tady máme dobrou žílu, tady tady kůru, tady jo? Hele, bez jedu mi od začátku? Jo. Takže my si budeme brát tuhle, souhlasíme spolu, když se máme to co dohodu. Nikdo další tady není, jo? Jenom tyhle dva. Zatím asi ne, jo, nevím, není to mimo. Zdeňku šetrně hodně, jo? Dobrý. Hele, nepůjde, tam je sedečka. Já ji nepletnu. No a maximálně jeden, jako se sem dostane, ale moc jim nepomůžem tady z té strany. Jirko, jak vypadají ty nohy? Jirko. Dobrý. Pane, mi prosím tu infuzi.
kyslík a ten kyslík. Zbyňku, ty nohy vypadají teda jak? Bude to nebo? Nohy vypadá, že má... Máme připravit ten oprošťovák nebo ne? Ten, ne, zatím ne. Zatím ne, jo? Tak můžeme, jo. Jít si ty nohy a na tři. Vždycky na tři si řekněte, řekněte si tři vždycky, jo? No, jdem raz, dva, tři. Tak. Můžete někdo chytnout ten... Já držím hlavu. Máš, doktor? Jo. To tady druhý ramen ještě kousek, jo? Ještě kousek, raz, dva, tři. Tam se válel ještě mobil, tak... Jo.
průjezdkyně, občanku. Je tady číslo. 200 784 790. Ale obsat, vyfotit ne, protože máme nesprovozněné kopírku. Mám je nafocený na foťáku. Tady je lustrovaný, že jede na místo táta. A kdo co vysíláš? Že vysílal živě, já teda nevím co, jestli byla měla zapnutý mobil. Auto teda vysílala tomu operačnímu. A co tam mastíš na mobilu? Auto, chci mě majitele. Je všechno. No tam já chci vidět. Do historie zajet jenom. Já to nevím, kde to je historie. Tady.
dobrý den. Dobrý den. Já jsem volal. Jo. No, tady máte občanku mojí dcery nebo kluka jsem se. No, tak se chci tak to. Zatím nevíme, co se dělo. Děvčata byly vyproštěný. Ale kde mám cenu, nebo můžu vidět? Budou převezený, nebo... budou převezený do Ústí. Jestli tady ještě je vrtulník, tady měla vrtulník. Je tam vrtulník. Holka vrtulník. No. Tak k doktoru. Bližší informace u doktoru na ten zdravotní stav. Na to, no. Byla na místě řidiče, vyprošťovali z místa řidiče. Jo, to je blbá. Koupil auto, vlastně koupil takový, učí se jako srač. A můžete někoho zeptat, tady je... Doktoři, tam, tady máte defekty první sanice, by měla být po hostině. Že on se přijede a bude na mě řvát. To je konec. Pamatuješ se jenom, čí je to auto? Ona, majitelka. Ale jak se jmenovala? Barabasova. Barabasova, jo, dobrý takový. Barabasova. A kámoška má úplně stejný, víš? Jsi poznal, ne? Jak zná?
její mobil, no. Prosím vás, a vy jste teda čí otec? Já jsem otec Nikoly Vorlovy a ta prý neřídila, ta jela sanitkou. No tak víte, co jsem přišel. Jo, pořád to nic, pohodě. Já se omlouvám, já tak chápete, mě mám nervy. Takže volal otec řidičky, takže jsem tady. Já jsem s váma nemluvila. Tady mám jich vzadu napsanou. To Vorlova byla spolestní. No, já vím. Ne, paní, nevěděla jsem se nepředstavil, já se omlouvám, no, já jsem nevěděl. Řekli vám doktoři, co... Nějak seklo. Je to nějak vypnou? Tady ty telefony?